Strana 38, cvičení 2C, přečteme si zadání. Narýsujte úsečky MN, OP a RS tak, aby platilo. Délka úsečky MN rovná se 9 cm, délka úsečky OP rovná se 3 cm, délka úsečky RS rovná se 4 cm. Graficky se strojte úsečku XY, XY rovná se MN minus OP minus RS. Tak to se musím podívat na náčrtek a pomoci si náčrtkem, protože tady mám odečítat dvě úsečky. Takže, s čím začnu? Nejdříve úsečka MN, ta bude mít délku 9 cm. OP, ta je krátká, ta bude měřit 3 cm a RS je o kousek delší, ta měří 4 cm, ale ten složitý grafický rozdíl, čili přímka P počáteční bod X, protože to má být X, tady XY ten výsledek. Přeneseme nejdříve délku úsečky MN, získáme bod třeba k V. A teď budeme postupně odečítat. Nejdříve úsečku OP, takže přeneseme odzadu OP a dostaneme třeba bod Z. A potom ještě odečteme úsečku RS, zase odzadu tady dopředu délku úsečky RS a získáme ten bod Y. Tohle by měl být ten rozdíl. Tak, jdeme na konstrukci. Tohle si, tohle si narýsujeme. Tak, takhle. No, tak tohle musím teda protáhnout. 9 cm. Přímá čára. Počáteční bod. Jo, a těch těch je teďka nějak moc, abych se v tom vyznal. M. N. Tak. 9 cm jsme naměřili. Jdeme pokračovat dál. Další úsečkou. OP 3 cm. Jeden krajní bod, druhý krajní bod. Tam ten jsem nepopsal. OP. A nyní tu třetí. RS. Takže krajní bod R. Přikládáme 0, 4 cm, jestli se dobře koukám. Tak, RS. Tak, no a jdeme dělat ten docti složitý grafický rozdíl. Tak, pravítko, odložíme krajní bod a teď to budu brát podle toho náčrtku. X, no 9 cm, dá mě to. No a ono mě to nedá, to kružítko. No tak co, tak si pomůžeme. Já mám malé kružítko 9 cm, naměřím prostě takhle. Naměřím to pravítkem. Tak. M. Jo, houby. Tohle je ten bod Q. To je ta přenesená. Tak a teďka jdeme odečítat postupně. OP, tak. Tady, OP, ale pozor, ne za, neměl bych ani kam, ale pozor, abych si s tím nehnul, musím odečítat, tak se musím vracet na začátek. Tak, tohle je ten bod Z, a nyní ještě odečteme tu další úsečku RS, takže zase, ale ne za, ale vrátíme se a nyní získáváme bod, nyní získáváme bod Y. Tak, zápis. Délka úsečky X Y se rovná grafickému rozdílu délce úsečky mn minus délce úsečky op minus délce úsečky rs a my si to přeměříme. Takže těch 9 cm by mělo být v pořádku. Minus e, 3 cm, to je 6, minus 4 cm. Xy by mělo měřit 20. Výborně! Tak, jestli se vám tohle to povede, a já vám přeju, aby do vám kružítko se roztáhlo na 9 cm, to moje to nedokázalo, tak jsme si pomohli pravítkem. Náročné, ale ten výsledek by mohl stát za to.